Takže čau, tady tady jsme s panem Damianem, který je čertý, protože tady je slunko. Nečím. Au. Sorry. Zavírej se. Tak. Vydaj jeho strava. Buď ticho. To víme. Děkuji. Počkej, jestli to zavře. Zavírej se ti ostravo. Jo, on je nahoře. Já už jsem ho zasekl. Jí se tady blíká. Dívej. Oh. Zdravím mě na dálku. Tak teďka se zmačkni. Jdeš to tam, jak byste, ono to bude dělat zvuk. Poslouchej to. Potícho! Tak. A zmačení minus jedna, abys to mohla ty udělat. Jdeš to, aby to dělal zvuk. Když to držíš, tak dělá zvuk. To musí být jedno speciálno. Ne. A on jsi to zavíral. Tak jdi sem, tak jdi ty kůli. Na to ne, protože tady je film to smrc. Nevidíš, nevidíš. Novinej se! A toto je asi naše předposlední jízda. Ty vole, ten motor. Prý ho nic nepřekoná. Utočí na nás TV Nova. Se to zničíme. Buď ticho. Vážení cestující, omlouvám se za spuštění vás.
Kouknu, jak se to zavře a to je konec.